Představ si, že vyjdeš na ulici a první, co ucítíš, je zápach výkalů, kouře a smrti. Vítej ve středověkém městě, místě, kde i doušek vody mohl být tvůj poslední. Život ve středověkém městě měl jen málo společného s romantickými představami, které dnes známe z filmů nebo pohádek. Zapomeňte na ušlechtilé rytíře na koních, veselí na tržištích nebo slavnosti plné smíchu a hudby. Realita byla daleko drsnější, syrovější a těžko pochopitelná pro člověka 21. století. Města byla přeplněná, často chaoticky postavená bez jasného plánu, hlučná a v mnoha směrech nebezpečná. Lidé zde žili těsně vedle sebe, v malých domech, často ve více generacích pod jednou střechou, bez soukromí a základního komfortu. Ulice byly úzké, v lepším případě vydlážděné, jinak škaredé a plné bahna. Z obou stran je lemovaly dřevěné domy s převislými patry. Mezi nimiž byl prostor tak úzký, že si lidé z oken mohli téměř podat ruku. Z těchto oken se však místo pozdravů častěji vyhazoval odpad, zbytky jídla, popel a především lidské výkaly. Zápach, který se v těchto městských kanionech držel, byl pronikavý a téměř neustálý. Kouř z krbů, hníjící odpadky a splašky se mísily v těžkém dusivém vzduchu. Lidé byli na tento zápach zvyklí, neznali nic jiného. Veřejná kanalizace, jaký známe dnes, neexistovala. Města nebyla vybavena systémem, který by odvážel nebo aspoň odváděl odpad někam dál. Voda, základní životní potřeba, byla často odebírána ze studní, které se nacházely poblíž záchodů, hnojišť nebo dokonce jatek, takže byly kontaminované a voda z nich mohla být v té době smrtící. Proto se běžně pilo slabé pivo, ne kvůli opilosti, ale protože bylo bezpečnější. Děti ho pily od útlého věku. Alkohol v malém množství zabíjel bakterie, které ve vodě přežívaly. Všichni věděli, že kdo pije vodu, riskuje nemoc, a nemoc byla ve městě často rozsudkem smrti. Přelidnění, špatná hygiena a neznalost lékařství byly ideálním prostředím pro šíření nemocí. Jakákoliv infekce, od obyčejného nachlazení až po otevřenou ránu, mohla vést k rychlé smrti. Epidemie přicházely ve vlnách a pokaždé odnesly tisíce životů. Mor, neštovice, úplavice, spalničky, to byly běžné pojmy, za nimiž se skrývaly hrozivé obrazy umírajících lidí, opuštěných domů a hromadných hrobů. Stačilo, aby někdo v sousedství zakašlal a lidé propadali panice. Pokud se na kůži objevila vyrážka, strach v očích okolí byl okamžitý a naprosto oprávněný. Odpadky se nehromadily jen na ulicích. Mnoho domů mělo malý dvorek, kde se skladovalo všechno, co už nebylo potřeba. Zbytky jídla, staré hadry, hníjící materiál a často i zdechlá zvířata. Tyto dvorky se stávaly zdrojem zápachu a rájem pro krysy, které byly ve městech téměř nevyhubitelné. Spolu s blechami, které je doprovázely, byly hlavními přenašeči moru. V létě, kdy teploty stoupaly a vše se rozkládalo rychleji, se vzduch ve městě doslova nedal dýchat. Lidé si často zakrývali nos a ústa kapesníky napuštěnými octem, bylinami nebo vonnými mastmi, aby zápach přebili, ale bylo to jen chabé řešení. Nemoci byly neoddělitelnou součástí života. Zdravotní péče byla dostupná pouze těm nejbohatším a i ti si nemohli být jistí, že jim pomůže. Lékaři, pokud se tak vůbec dali nazvat, používali praktiky jako pouštění žilou, přikládání pijavic nebo podávání tajemných směsí z bylin, koření a někdy i jedů. Medicína byla spíše založena na víře než na vědě. Věřilo se na 4 tělní šťávy, krev, hlen, černou a žlutou žluč, a jejich rovnováha měla zajišťovat zdraví. Diagnózy se stanovovaly podle moči, výrazu tváře, vůně těla či barvy pokožky. Chirurgické zákroky se prováděly bez umrtvení, pouze s nožem, silnou vůlí a nesnesitelnou bolestí, která často způsobila šok a smrt dřív než samotná rána. Porody byly kapitolou samy o sobě. V době, kdy neexistovaly sterilní nástroje, vyškolené porodní asistentky ani přístup k základní péči, byla každá těhotná žena postavena před vážné riziko. Smrt při porodu byla častá a novorozeňata přežívala jen v polovině případů. Mnohé děti umíraly během prvních dnů nebo týdnů na infekce, podchlazení nebo vrozené vady. Systém pomoci pro slabé a nemocné byl téměř nulový. Kdo byl jiný, zmrzačený, nemocný, nakažený syfilidou, chromý nebo trpící duševní poruchou, byl vyčleněn ze společnosti nebo popraveni. Lidé, kteří přišli o rodinu, domov nebo práci, často končili na ulici jako žebráci, odkázaní na milost kolem jdoucích.
Sociální síť v moderním slova smyslu neexistovala. O pomoc se mohla pokusit církev, ale její možnosti byly hodně omezené. Navíc pomoc často podmiňovala konverzí, vírou nebo službou. A i když člověk věřil, i když měl víru pevnou jako skála, neexistovala žádná záruka, že přežije zimu. Žebráci, zločin a spravedlnost ve středověkém městě. Žebráci tvořili ve středověkých městech zvláštní a dobře rozpoznatelnou vrstvu obyvatelstva. Nešlo jen o náhodné nešťastníky, žebrání bylo mnohdy jedinou možností, jak přežít. Pod jedním označením se skrývala pestrá směs lidí. Nemocní, kteří nemohli pracovat, váleční veteráni bez končetin, sirotci ponechaní osudu, vdovy, které neměly nikoho, kdo by je uživil, nebo takzvaní profesionální žebráci, kteří využívali soucit ostatních jako prostředek obživy. Byli mezi nimi i podvodníci, kteří si invaliditu pouze předstírali, zakládali si umělé obvazy, vyráběli dřevěné berle, kreslili si na tělo rány, nebo si vymýšleli dojemné příběhy o neexistujících tragédiích. Někteří dokonce využívali zvířata, psy s přeříznutýma ušima nebo kočky svázané do pytlů k vyvolání lítosti. Konkurence mezi žebráky byla tvrdá až bezohledná. Místa, kde se soustřeďovali dárci, především před kostely, na mostech nebo poblíž městských bran, byla velmi žádaná. Měla své nepsané vlastníky, často starší nebo silnější žebráky, kteří si je bránili jako osobní území zuby nehty. Nově příchozí museli buď zaplatit, odejít nebo čelit následkům. Tyto spory občas přerostly v otevřené fyzické potyčky, někdy dokonce končící smrtí. Boj o kus kamene na rohu ulice, kde bylo víc almužen, byl pro žebráky otázkou přežití. Děti žebrali společně s matkami. Byly součástí takového představení, které mělo dojmout kolem jdoucí. Hráli na jednoduché nástroje, na píšťalky, bubínky nebo improvizované líry. Zpívali žalospěvy, recitovali žalmy nebo přehrávali scénky, v nichž předstírali slepotu, chromost či hladové omdlévání. Lidé, kteří na ně pohlédli, často nevěděli, co je skutečné a co jen naučené. Ale i vědomí, že to může být podvod, někdy nestačilo k tomu, aby necítili potřebu pomoci. Kriminalita byla v každodenním životě přítomná stejně neodvratně jako nemoci nebo hlad. Města nebyla bezpečná místa, a to ani za denního světla. Nejvíce zlodějů operovalo na trzích, kde byla koncentrace lidí nejvyšší. V tlačenici bylo snadné sáhnout do opasku, rozříznout měšec nebo nenápadně odnést zboží ze stánku. Kapsáři nebyli náhodní jedinci, šlo často o celé rodiny nebo organizace, které měly rozdělené role. Jeden odvedl pozornost, druhý kradl a třetí zmizel v davu. Mnozí z nich byli vycvičeni od útlého věku. Děti, které vyrůstaly v prostředí zločinu, se učily krást dřív než číst. Jejich drobné ruce byly ideální pro nenápadné vniknutí do šatů nebo košů. Každopádně čtení u zlodějů, nebo i u obyčejného obyvatelstva, bylo samozřejmě velmi ojedinělé. Ve většině případů se nikdy číst nenaučili. Loupeže nebyly výsadou noci. Stačilo se plést v nesprávnou chvíli na špatném místě, nebo být v držení něčeho, co jiný toužil mít. Zabití kvůli měšci s několika mincemi nebylo výjimečné. Městské brány se v noci zavíraly, ale to nezabránilo tomu, aby v temných uličkách nebo opuštěných dvorech docházelo k násilí. Mnozí obyvatelé se pohybovali po setmění jen v doprovodu, pokud si to mohli dovolit. Lidé si chránili kapsy špendlíkama, háčkama nebo miniaturníma zvonkama, které měly varovat před dotekem. Ale ani to nezaručovalo bezpečí. Zkušený zloděj dokázal obelstít i tyto pasti a bez problémů dotyčného okrást. Městské hlídky byly sice oficiálně zodpovědné za pořádek, ale jejich efektivita i morálka byly často velmi nízké. Skládaly se z místních mužů mnohdy nedostatečně vycvičených, špatně placených a náchylných ke korupci. Místo ochrany vybírali od obchodníků poplatky za bezpečí, a kdo nezaplatil, tomu mohla být v noci zapálena dílna nebo zmizet zboží. Někteří strážníci sami loupili nebo přehlíželi trestnou činnost výměnou za podíl na zisku. V noci se hlídky procházely s lucernami, kyji, dýkami a občas i se psy. Pokud někoho přistihli venku bez zjevného důvodu, považoval se automaticky za podezřelého. I obyčejný řemeslník, který se zdržel u kamaráda a při návratu domů zabloudil, mohl skončit hned v cele. Vězení nebylo místem, kde by si člověk trest jen tak odseděl. Byla to spíše přechodná stanice mezi zatčením a trestem, a často horší než samotný rozsudek. Cely byly přeplněné, špinavé, bez oken a bez hygieny. Pro představu, na zemi hnily zbytky jídla, leželi zde nemocní i zdraví,
připoutaní řetězy ke stěnám. Vlhkost, tma, plíseň, krysy a smrad dělali z vězení místo, kde se člověk rychle zlomil, psychicky i fyzicky. Spravedlnost byla rychlá, veřejná a často brutální. Doznání se nevynucovalo důkazy, ale bolestí. Mučení bylo běžnou součástí výslechů. Natahování na skřipec, drcení prstů, pálení železem nebo polévání horkým olejem. Pokud se oběť přiznala, byl proces rychle ukončen. Pokud ne, mučení pokračovalo, dokud nevydržela. Po vynesení rozsudku následoval trest, většinou ihned a před zraky obyvatelstva. Popravy, bičování nebo pranýřování se konaly na náměstích a byly vnímány jako veřejná událost, forma zábavy i zastrašení. Kat měl důležitou až společensky opovrhovanou roli. Lidé se shromažďovali, přiváděli děti, prodávalo se jídlo, koláče a medovina, takový malý festival. Pranýř byl trestem hanby, provinilec byl přivázán ke kůlu, někdy s vývěskou se svým proviněním a byl vystaven posměchu, kamenování nebo plivání. Věšení, usekávání ruky či ucha nebo veřejné bičování byly časté. Někdy však spravedlnost nevykonal Kat, ale samotný dav. Zlinčování, zvlášť v případě krádeže nebo znásilnění, nebylo výjimečné. Lidé vzali spravedlnost do vlastních rukou a městská rada to často přešla mlčením. Domov bez soukromí, středověké bydlení a každodenní realita. Domy ve středověkých městech nebyly tím, co si dnes představujeme pod slovem domov. Byly přeplněné, tmavé a stísněné. V jednom stavení, často postaveném z dřeva a hlíny, mohly žít i 3 či 4 rodiny zároveň, spolu s řemeslnou dílnou, skladovaným materiálem, zásobami jídla a někdy i se zvířaty. Nic moc představa, co? V jednom pokoji se odehrával celý život. Vaření, práce, spánek, nemoc, porod i smrt. Vzduch byl těžký od kouře, vlhkosti, plísně a potu. O soukromí nemohla být řeč. Jeden kout místnosti byl oddělen látkou, někdy jen symbolicky, aby matka mohla v relativním klidu kojit nebo rodit. Vše ostatní bylo společné. Spalo se na slamnících nebo rovnou na podlaze, většinou ve skupinách, rodiče, děti i prarodiče pohromadě, často i ta domácí zvířata, která takhle byla v noci chráněna před zloději. Domy v přízemí byly obvykle chladné, vlhké a tmavé. Podlahy bývaly z udusané hlíny, která po deštích zvlhla a plesnivěla. Stěny byly tenké, často prorostlé houbami a mechem, bez izolace. V zimě proudil dovnitř ledový vzduch, v létě se v dusnu držely pachy vaření, kouře a potu. Bydlení v podkroví sice nabízelo únik před krysami, které se držely při zemi, ale zároveň přinášelo jiná trápení. Přehřívání pod střechou, nedostatek vzduchu a neustálé riziko požáru. Protože každá věc měla cenu. Deka, nůž nebo kousek chleba. Bylo běžné, že si lidé své cennosti nosili stále s sebou. Ne proto, že by chtěli, ale proto, že museli. Mnohé domy měly jen jednoduché dřevěné zámky nebo západky a tak se kradlo často i mezi sousedy. Co nebylo zamčeno nebo skryto, mohlo zmizet. Bezpečí vlastního domova neexistovalo. Dětství nebylo obdobím bezstarostnosti. Děti byly vnímány jako malí pracovníci. Už od raného věku měli své povinnosti. Nosili vodu z veřejných studní, sbírali dřevo na topení, zametali dílnu, starali se o mladší sourozence. Práce byla všudy přítomná a kdo se flákal, byl byt, nejen rodiči, ale i okolím. Pokud měla rodina štěstí a pár grošů navíc, mohl být syn poslán do učení. V 10, někdy i v 8 letech se stal učněm mistra, ale to neznamenalo, že by se začal ihned učit řemeslu. První roky trávil jako sluha. Uklízel, nosil vodu, nakupoval a topil v peci. Teprve po několika letech, pokud vydržel, mohl začít pracovat jako tovaryš a později se ucházet o vlastní dílnu. Děvčata byla vychovávána k tomu, aby byla tichá, poslušná a pracovitá. Učila se vařit, tkát, prát prádlo, šít. Mnohá byla provdána ještě před dospělostí. Dívka ve 14 byla považována za vhodnou k sňatku, protože měla takzvaně měkké boky a silné ruce. Vzdělání bylo výjimkou, číst uměli většinou jen kněží, písaři a někteří měšťané. Běžní lidé si vystačili se značkou svého cechu, otisku pečeti nebo obrázkem patrona na vývěsním štítě. Společenská mobilita prakticky neexistovala. Lidé se rodili do určité vrstvy a tam také zůstali. Syn kováře byl předurčen stát se kovářem a umřít jako kovář, dcera pradleny pradlenou. Ambice byly nejen zbytečné, ale i nebezpečné. Snahy o povýšení byly často vnímány jako pýcha nebo domýšlivost a v některých případech dokonce jako projev kacířství.
Výjimky existovaly, ale byly vzácné a často krátkodobé. Ten, kdo se chtěl posunout výš, musel mít silného ochránce. Zpravidla v podobě duchovního, který mu zajistil místo u písařského pultu, nebo šlechtice, který jej povýšil do služebnictva. I pak ale visel jeho osud na vlásku. Ztratit ochranu znamenalo pád zpět do bahna. Přesto středověká města rostla. Přitahovala nové obyvatele, zejména ty, kteří utíkali z venkova, bývalé nevolníky, kteří hledali svobodu. Města nabízela anonymitu. Člověk se zde mohl ztratit v davu, schovat minulost a začít znovu. Přibývalo domů, dílen, trhů i kostelů. Obchodní příležitosti lákaly řemeslníky, obchodníky i podvodníky. Každý doufal, že zde najde svůj kousek štěstí. Ale realita byla drsná. Více lidí znamenalo více nemocí, větší konkurenci a méně prostoru. Pro některé byla města příležitostí, pro jiné smrtelnou pastí. Ti, kdo přišli s nadějí, často skončili v chudobě. Život ve středověkém městě nebyl vznešený, poetický ani nijak barevný, jak jej někdy líčí filmy. Byl těsný a hodně špinavý. Byl tvrdý, bez práv, bez ochrany, bez jistot. Každý den byl bojem. O jídlo, o místo, o zdraví, o kousek slámy na spaní, o život. A přežít znamenalo být neustále ve střehu, neustále připraven čelit hrozbě, ať už v podobě nemoci, zloděje, požáru nebo hladu. A přesto, právě v tomto prostředí, které nás dnes děsí, vznikala i nečekaná síla. Lidé, kteří přežili, byli neuvěřitelně odolní. Uměli se radovat z maličkostí, cenit si každé drobnosti. Jediný rok bez smrti v rodině byl požehnáním. 10 let života bylo zázrakem. A kdo přežil celý život, ten se stal legendou. Příběhem, který si šeptali děti pod stolem. Ne snad proto, že byl hrdinou, ale proto, že přežil něco, co připomínalo peklo a dokázal z něj vyjít živý. Tak co si myslíte? Dokázali byste přežít ve středověkém městě? Napište do komentářů. Díky za shlédnutí videa, zvažte odběr a mějte hezký den, naslyšenou.